Takže čau, vítejte zpátky na potítku, kde se dneska podíváme na Nikolaje Vasiljeviče Gogola a na jeho drama Revizor. A tentokrát to bude vyloženě maturantský díl. Vezmu to jenom šupem, bez nějakých hlubších rozborů. Konec konců Revizor není zas tak komplikované dílo, abych mu musel věnovat 30-minutový díl. Tak. A Gogol se narodil na Ukrajině v roce 1809 a umřel v roce 1852. Nebo na dnešní Ukrajině se narodil samozřejmě, takže bychom ho možná měli číst jako Gogola. A byl to prozaik, dramatik. Život jeho je spjatý především s Petrohradem. Pocházel z rodiny takového bohatého statkáře, vlastně kulaka. A jeho otec se taky věnoval hodně umění, hlavně dramatu. A rodiče Gogolovi měli dojem, že z jejich malého Nikoláje kolí roste génius, a tak ho vedli od mládí k tomu, aby se věnoval literatuře a dramatu. Ten otec pro něj dokonce založil i nějaké divadlo, kde mohl hrát. Zásadně hrál dětské role, teda ženské role jako dítě. A teda v dospělosti, jak jsem říkal, především v Petrohradě se vyskytoval, byl to přítel Puškina a napsal spousty děl, měl společenskou prestiž, ale ta společenská prestiž zároveň vedla i k tomu, že měl spoustu kritiků, že očividně ty jeho díla často kritizovala soudobou společnost a hádám, že řada Petrohraďanů se v nich viděla. A ke konci života Gogol se literatuře věnoval méně, pracoval jako úředník a před smrtí ještě trpěl depresemi a došlo i na nějaké spalování vlastních knížek. A jak jsem říkal, nebyl to jenom dramatik, ale psal taky prózy. Asi nejznámější jeho próza se jmenuje Mrtvé duše. To je jedna z těch knížek, které spálil před smrtí. No, to měla být tuším trilogie románová, ale vyšel jenom první díl, jestli se nepletu. A tam vychází vlastně z vlastního dětství Gogol, ze svých zážitků. Odehrává se to na venkově a řeší se tam především téma nevolníků. Že asi víte, že nevolníci byli takový slabší otroci, slabší ne fyzicky, ale že měli víc práv než otroci, ale zkrátka nevolníci museli odvádět nějakým aristokratům část svých výdělků nebo úrody a měli zakázáno se třeba přestěhovat a tak podobně. A v Čechách nebo v českých zemích zrušil nevolnictví už Josef II. Že? Na konci 18. století. Ale car Mikuláš, který vládl za Gogola, tak to nebyl zase tak osvícený panovník. No, takže ten nevolnictví nezrušil a v Rusku zrušili nevolnictví snad až někdy v 60. letech 19. století. A když mluvím o carovi Mikulášovi, tak, jak jsem říkal, nebyl to kdo ví jak osvícený panovník. Za jeho vlády byla velice silná cenzura. Jako cenzura byla všude tenkrát, ale v Rusku tenkrát to bylo ještě horší než jinde. A zároveň samozřejmě tajná policie byla velice aktivní. Na druhou stranu car Mikuláš byl i mecenáš umění. A zrovna drama Revizor, ono myslím ve své době hodně pobouřilo tu společnost ruskou, protože samozřejmě ji kritizuje, tu ruskou společnost, ale tuším, že právě car Mikuláš vlastně podpořil uvedení Revizora v divadlech. No, takže to sice byl tyran, ale aspoň tyran, který měl rád umění. A kam se řadí Gogolovo dílo? Obecně, aspoň u nás, se používá termín kritický realismus. Není to termín, který by se užíval příliš třeba na západě, třeba v Německu nebo v Velké Británii nebo v Americe. Je to spíš taková slovanská specialita. No a kritický realismus je zkrátka realistická próza nebo drama. To znamená, že zkrátka popisuje nějakou realitu všedního dne, ale je k ní i kritický. Že? A v té středoškolské výuce do tohle směru řadíme třeba že o Charlese Dickense, to je úplně ukázkový kritický realismus, nebo Francouze Balzac, že otec Goriot, nebo někdy se tam řadí Flaubert a paní Bovaryová, ale tam už bych byl opatrnější s řazením ke kritickému realismu. Asi záleží na vašich učitelích. Tohle je ostatně zajímavé sledovat, vlastně, když srovnáváme národní literatury, že spousta literaturu používá nějaké skupiny nebo škatulky pro autory, které v jiných národních literaturách se vůbec nepoužívají. Že my třeba tradičně se na středních školách učíme, že Walt Whitman byl civilista, ale jsme snad jediná země na světě, která to označení civilismus používá, alespoň teda v souvislosti s Waltem Whitmanem. No a já jsem studoval v Německu ruskou literaturu a tam jsme brali Gogola Tam jsme měli zařazeného do škatulky vrcholný romantismus. Takže zkrátka každý to má jinak. Ale já bych asi i souhlasil s tím zařazením přinejmenším Revizora ke kritickému realismu. A zkrátka to splňuje všechny ty jeho definice a nějaký ten romantický idealismus a individualismus a vztah k přírodě, tak tohle všechno Gogol podle mě spíš jako podrývá. Ale opět nejsem úplně odborník na ruskou literaturu, kdo ví. A teďka už teda k samotnému Revizorovi. Je to pětiaktovka, je to komedie a řeknu ve stručnosti děj, ale tady fakt jako není důvod, abyste si to nepustili sami. Zkrátka je to na YouTube s Kaiserem a s Lábusem, má to hodinu na 3/4, takže prostě si můžete pustit k žehlení prádla nebo něco. No a stejně teda řeknu ve stručnosti děj, takže protagonista se jmenuje Chlestakov, nějaký mladý nižší státní úředník, asi 23letý, a on je ubytovaný v hospodě v nějakém bezejmenném ruském městečku, asi někdy v těch 30. letech 19. století, tedy ve stejné době, kdy hra byla napsaná. No a starosta toho města, ve kterém přebývá dočasně Chlestakov, nebo hejtman se to většinou překládá, ne starosta, tak se dozví od nějakého svého zdroje, že má přijet na inspekci revizor nebo inspektor z Petrohradu. Někdo zkrátka, kdo má prověřit, jak to tam ti úředníci v tom městě vedou. No a samozřejmě to je taková, Revizor je taková ta klasická komedie plná omylů, takže hejtman a jeho kolegové usoudí, že ten neznámý Chlestakov, že to musí být ten revizor, který je inkognito v té hospodě. No, on je tam samozřejmě zadlužený, protože všechny peníze prohrál v kartách a propil. A teda všichni ti městští úředníci toho Chlestakova začnou s ním jednat, jako kdyby to teda byl ten vážený revizor. A ten hejtman ho ubytuje u sebe doma. No a postupně on jenom využívá tu situaci, že oni nevědí, kdo on je ve skutečnosti, a ze všech těch lidí vytáhne peníze. Zasnoubí se s hejtmanovou dcerou, i když ji samozřejmě nemiluje, jenom ji svádí pro zábavu. A nakonec spolu se svým sluhou Osipem z toho města utečou. A utečou právě včas, že? Protože odjedou a ten hejtman svolá všechny ty úředníky a vytahuje se, že teda jeho dcera si vezme toho významného revizora a že oni se přestěhují do Petrohradu a budou se mít dobře. No a v tu chvíli přiběhne pošťák nebo vedoucí pošty, který má ve zvyku rozlepovat dopisy, a přinese dopis, který ten Chlestakov před odjezdem poslal svému nějakému kamarádovi, a v tom dopise samozřejmě stojí, že Chlestakov všechny vyefoval a že samozřejmě ve skutečnosti to žádný revizor není, a v tu chvíli je ohlášeno, že skutečný revizor právě dorazil. No, takže ten děj je velice jednoduchý. A co se týče postav, tak to jsou všechno vlastně karikatury, snad jako s výjimkou toho Chlestakova nebo toho jeho sluhy. Ale i ti mají vlastně hrozně málo toho, co říct. A každý ten úředník toho města představuje jednu nějakou vlastnost. Někdo je skorumpovaný, někdo je práskač. Vyloženě jsou to jako karikované postavy. A ten samotný Chlestakov taky nemá žádné pozitivní vlastnosti. No, všimněte si mimochodem, to drama je celkem výjimečné v tom, že tam jednak není žádná milostná zápletka, což u komedií je velice vzácné, že komedie se skoro vždycky točí kolem nějaké milostné zápletky. A samozřejmě milostná zápletka není, že ten Chlestakov svádí dceru hejtmana a manželku hejtmana. Že na tom není nic milostného. Oni jsou obě dvě takové naivní husy, kterým akorát chutí, že pán z města je svádí, a on samozřejmě to dělá jenom pro zábavu. No a druhá věc, která je v tomhle dramatu výjimečná, je, že tam není žádná kladná postava, víceméně. A pokud si to četli, tak víte, že ten sluha, ten Osip, ten aspoň má jako rozum a snaží se nějak toho Chlestakova zachránit z té situace, že to se mu povede, ho přemluví, aby odjeli, než se jim na to přijde, na ten podvod. Ale i ten Osip zkrátka zneužívá hloupostí těch místních úředníků a taky z nich tahá aspoň nějaké dobré jídlo. No a samozřejmě někdo by mohl říct, že ten Chlestakov sice není kladný, ale aspoň je chytrý. No, ale on samozřejmě není chytrý ve skutečnosti. No, on má styl, to je něco trošku jiného. No, pochází teda z toho Petrohradu a zná maníry, takže ví, jak se má chovat, aby udělal dojem na ty burany maloměstské, ale to neznamená, že by to byl nějak velký chytrák. Že? A jak jsem říkal na začátku, na téhle knížce obecně jako není co rozebírat. Ten děj jsem víceméně řekl všechno důležité, co se v té knížce stane. Většina těch postav tam nemá žádnou jinou roli, než to, že přijdou za Chlestakovem a bojí se, že odhalí jakožto ten domnělý revizor nějaký jejich podvod a on z nich vždycky vytáhne peníze a pošle je pryč. No, takže tahle hra vlastně stojí víceméně na dvou věcech. Jednak jsou to dialogy, které jsou jako relativně vtipné. Samozřejmě dneska už asi nám hodně vtipů uteče, protože pro komedii, jako žánr dramatický, obecně platí, že má kratší životnost než tragédie. Kde tragédie většinou nahlíží nějaké významné osobnosti a řeší nějaká velká témata lidské existence, zatímco komedie je většinou zaměřená spíš na dobově a na nějakou kritiku dobových mravů, což třeba my takhle z odstupů už máme celkem problém rekonstruovat. Takže zkrátka ta hra se dá shrnout prostě 5 slovy, že to je kritika dobových mravů a dobové společnosti. Jako většina ostatních komedií. No. A druhá věc, na které ta hra stojí, je samozřejmě výkon herců. Já vždycky říkám u dramat, že je lepší, než to číst, tak je lepší se na to zajít do divadla. Takže nejlepší je udělat obé, ale zase chápu, že každý nemá čas číst knihy a zároveň na ně chodit do divadla. A zároveň samozřejmě dneska se do divadla nedostaneme. Ale jak jsem říkal už předtím, je to na YouTube. Máte tam hlavní roli Káhyra s Lábusem. Simona Stašová hraje manželku hejtmana. Dceru hejtmana hraje ta Káhyra Hrachovcová. A nevím, jako co se týče věrnosti tady té adaptace televizní Revizora tomu originálu, tak jsem si to zkontroloval v rychlosti a je to hodně věrné. Samozřejmě jsem to nesrovnával větu od věty a možná něco málo vypustili, ale ta televizní adaptace, která je dostupná na YouTube, tak myslím postačí. Mě na tom trošku vadilo to přehrávání, hlavně Kaiserovo, ale to je asi věc vkusu každého diváka. A zároveň se mi na tom líbilo na té adaptaci i to, že ona vlastně, když už tam něco změní od toho původního textu, tak to myslím změní jako k lepšímu dokonce i. To je opět dané tím, že komedie zkrátka ztrácejí s časem na platnosti. Jo, tam třeba je jedna asi z nejzábavnějších scén tohohle dramatu, kdy teda u hejtmana doma Chlestakov se chlubí, jak se zná s Puškinem a jak je to literát a co všechno napsal. A říká taková strašně slavná díla, nevím, co říká Figarovu svatbu, to jsem taky napsal já, a Dona Juana jsem taky napsal já. No a v originále použije jméno Michaila Zagostina, jo, a jeho román Jiří Miloslavský, což byl, jo, Zagostin byl ruský dramatik a prozaik, který byl populární v době, kdy vznikal Revizor, ale tuším, že dneska už ho znají asi jenom odborníci na ruskou literaturu. A tady v té televizní adaptaci s Kaiserem Lábusem tak to nahradili tím, že místo, aby řekl, že jo, to dílo Jiří Miloslavský, že on to napsal, že to napsal on, a potom ta dcera hejtmana řekne, ale já jsem myslela, že to je od Zagostina. A Chlestakov řekne, jo, ale ten napsal jiného, Jiřího Miloslavského. Což dneska už by se tomu nikdo nezasmál, že jo? Protože nikdo neví, co je za knihu Jiří Miloslavský a kdo to byl Michail Zagostin. Ale v té adaptaci to upravili tak, že řekne, no a 3 mušketýry, to jsem taky napsal já. A dcera hejtmana říká, a já jsem myslel, že to napsal Dima. A Chlestakov řekne, jo, ten napsal 3 mušketýry, ale já jsem napsal 3 další. Což myslím, že funguje ten vtip o dost líp, než kdyby tam nechali ten originál. Takže obecně, myslím, není vůbec problém si to prostě pustit. Tak vznikaly i další verze téhle hry. V Čechách máme filmovou verzi s Vlastou Burianem ještě z první republiky. A samozřejmě v různých dobách se to různí interpreti pokoušeli sehrávat jako v nějakých jiných stylech. Vznikla i avantgardní adaptace Revizora, kde zkrátka používali plyšáky a loutky místo skutečných lidí, herců. Vznikaly i nějaké v 60. letech, tuším, ale možná kecám, vznikaly adaptace, které se to pokoušely podat vlastně jakoby absurdní drama, kterému to má samozřejmě v některých ohledech blízko. No, ale myslím, že jakákoliv snaha hledat v Revizorovi něco víc než celkem zábavnou komedii kritizující dobové mravy by byla nadinterpretace zbytečná. No. Samozřejmě můžeme použít tu hloupou frázi, že to je nadčasové. Takže zkrátka lidi budou vždycky skorumpovaní a vždycky budou práskat a podlézat. Jestli si z toho něco, no ne vzít, ale co si z toho pamatovat, myslím, je celkem hezké, že v tom závěrečném monologu, nebo ne monologu, v závěrečné scéně, kdy hejtman čte ten dopis Chlestakova, kde se Chlestakov chlubí, jak s nimi všemi vyběhl. Tak on vlastně o každé té postavě napíše několik řádků, ten Chlestakov napíše, proč ten a ten je blbec a z jakého důvodu a co je na něm špatně. A vždycky všichni se smějí tomu, o kom se zrovna píše. A nakonec ten hejtman říká, že čemu se smějete, vy sami sobě se smějete. Takže samozřejmě hádám, že to byl asi účel téhle knížky, zkrátka tomu publiku, které se směje hlouposti těch úředníků, ukázat, že lidi, kteří sedí v tom publiku, tak jsou nejspíš v mnoha ohledech stejní, jako jsou ty postavy z Revizora. A myslím, že to je úplně všechno, co k tomuhle dramatu potřebujete. Samozřejmě, jestli se dívá nějaký učitel ruské literatury, tak se bude zlobit, že jsem to zjednodušil, ale nic. Každopádně se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, sdílejte, komentujte. Jestli máte pocit, že 4 tyhle videa jsou tak dobrý jako jedno kafe ve Starbucks, tak nám můžete podpořit na